Ahoj, já jsem Krtek, dnes je čtvrtek a pojďme se podívat, co nám zase přišlo za nový hračky. No. Mystery Kickbox. Borec se potřeboval zbavit nějaké elektroniky, tak mi ho poslal. Takže nečekám žádný zázraky vědy a techniky. Co to je? Sluchátka. Tak to je opravdu mystery. To je tě sluchátek, jo. Takže to je první věc. Autoscan. Volume. Že to jsou sluchátka s rádiem. Má to nějakou anténu nebo něco. Je to velmi, velmi záhadná věc. Jo, frekvence 800 MHz, tak to nebude rádio. Akumulátory, no. Podíváme se později. Ježiši. Televíza. Tak už mám televizu, už se můžu dívat na estrády taky. No a jako to se nedivím, že jsi to chtěl vyhodit. Nedávno jsem prodal svoju poslední televizu, jako kazeťák s televizou, co jsem měl. Měl jsem několik kazeťáků s televizama a všechny jsem je už prodal. Tady žádný kazeťák není, ale můžu si s tím pohrát, jako proč ne? Teď jsem si opravil video zrovna. Tak se hodí televize. A toto je co, jako Homo tablet. Telegrafia, jo? To je plechový, to je pěkně hezky. Funguje to? Asi ne, co? Zajímavý. Panasonic diktafon. Ten ještě nemám. Chybí kryt na baterky, takže takže vyrobit. No, tady toho už mám, jako. Toho už mám, ale má hnusnější ten vrch, myslím. Odřenej vrch má. Ale má madlo. No, jezerčík. Tady ty Ivy hrajou pěkně, ty jsou dobrý. Anténa v pořádku, ku podivu. Dobrý. Kryt na baterky, přítomen. Dobrý. A jeho klidně můžeme opravit ve videu. On silně funguje. A toto je co? JD
Easy. No to je krásný nálezový stav. Úplně ideální na renovaci. S ekvalizérem, tak to bude něco lepšího. Mechanika jak z hrobky vyndaná. S anténou taky. Komplet a i s krytem na baterku. Hezký. A i záznamový oscilátor to má. Ale někdo tomu ubližoval. S reprobednama. No, opravdu tomu někdo ubližoval, ale nejsou si jistý, jestli doma, anebo při převozu ke mně. Spíš to vypadá, že to je čerstvý. Blbý. Bude slatovačka. A že se nerozbil ten krajní. Zajímavý. Je WC. Co to je? USB kábel. To je k tomu tabletu. Jo, ještě sluchátka. Sluchátka značky AR pohone. Tak to je jako špica. Tak toto jsem dostal, abych natočil video už konečně. Dobře, že jsi to nevyhodil. To se opraví, to bude hrát. Toto taky bude hrát. To se taky opraví. Tablet funguje. Je to sice takový pravěk, je v tom Android 1, myslím, nebo 2. Takže internet už na tom nefunguje. To už je moc zastaralý, ale můžu si na tom pouštět filmy nebo poslouchat hudbu. Archos a Narchos. Baterka je v pořádku. Sluchátka. Tyhle sluchátka hrajou docela pěkně, to mě překvapilo. Já jsem zvyklý, že když si koupím pecky, tak to má strašný zvuk úplně. To je pozitivní. Mám nový sluchátka k Walkmanovi. Super. Tohle vyzkoušíme. Škoda, že nemá vstup, video vstup. Má to vstup na anténu a ještě jackový. A vstup na sluchátka jenom a to je všechno. Ale zkusíme jo. Televizka se zdá být funkční. A i reaguje na ladění. Dobrý, nemusím vyměňovat elektronky. Ani hovňáky. Zkusíme už s videem, jenomže... Jak to mám připojit, to video? Thank you.
Jak to reaguje na trimry? Funkční televizka Red Star. Darunter Rocky, Mike Hammer, Fantasy Island und Knight Rider. Das Foto hier zeigt mich zusammen mit Sigourney Weaver, erzählt Mary, bei den Dreharbeiten zu dem Film Ghostbusters 2 in New York. Ich habe schon öfter für Sigourney als Dubi gearbeitet und schätze sie sehr. Sie ist professionell und unglaublich sympathisch. Auf diesem Bild sieht man mich mit Lynn Redgrave. Ich bin ein ideales Double für sie, weil wir fast wie Zwillinge aussehen. Die Aufnahme wurde anlässlich eines Werbespots gemacht, bei dem ich anstelle von Lynn eine Rutschpad... Dann. Und das ist die Szene, in der Sigourney Weaver den Bürgersteig herunterläuft. Gleich kommt das Bild, in dem ich versuche mit einem... Funkční televizor na hraní. Jenom se musí vyměnit to plexiskor škaredý nebo odstranit, co by to na ně nemuselo být, že jo. A bude to hezký. Kazeta z bazaru taky, z 90. let. Pokračujeme s Ivou. Tím to nevyhodil pojistky ani. No. Matka svítí. Vůbec to nemluví. A nic to nedělá. Voluma. FM-ko. Nic. Já myslím, tam u toho svého jsem měl takovou závadu, že tam byly přerušeny ty přívody k těm cívkám v těch reproduktorech. Takže to tady bude asi to samý. Že to vůbec nehraje. Motorek je slyšet, ale nic se netočí. Takže takový remínky samozřejmě. Taky je to opravovat. Diktafon. Tak co diktafon? To je to samý, taky slyší motorek a nic se netočí. Další výměna řemínku. Pauza. To nemá záznamový oscilátor. To ani nemá smysl to opravovat. Protože úplně vím, jak kvalitně to nahrává. Až nebudu mít co dělat, tak to můžu zkusit. Ano, nemám ten šroubovák. Jednoduchý 90-kový model. Mám takový samý už. Nahrává to, ale... Nahrává to.
ale hudbu bych na tom nenahrával. Řemínek se změnil v temnou hmotu. Jo, a i tam dali plech pod ten, pod tu plastovou řemenicu. Dobrý SMDčko. Čípí. No se s tím nechce moc patlat jako. Já jsem myslel, že jenom přehodím řemínek a bude to. Ale když už to mám otevřený. Tak to udělám. Temná hmota vůbec není příjemná věc. S tou se vůbec nechcete setkat tady. V kazeťáku. A tady je toho jenom troška. Byl malý řemíneček. Krátký řemíneček. Já to stejně vytřihnu. Tak, vyčištěný je. Nahodí se řemínek. Vyzkouší se. A třeba mě překvapí omračující kvalitou zvuku. No. Byla to 32. Repráček? 0,3 W. 8 ohmů. Matsushita. No jako, nic moc. Maximální hlasitost. Mechanicky to běží, ale jako ten zvuk. Zvuk prakticky žádnej. Je to taky zvláštní. Musíme nahrát něco. Toto je nahrávání na diktafonu od pana Romana ze Slovenska. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, milion, dva miliony, tři miliony, miliarda, trilion, bambilion. Ani počítadlo to nemá. Nic. Dělá to jakýsi divný zvuk, jenom a to je všechno. Viktorová japonská společnost. Zapojíme. No ty přípojky mě zneklidňujou teda. Ale drží to. Zase takový utrhlý, škaredý.
Je to jetý prostě. Je to jetý. Bigfoot. Nic moc, ale zaprskat by to mohlo. Je to zneklidňující opravdu. Pomáháme, zasilovat funguje. Ale pozitivní. Jo, smrdí to spáleninou. Takže jsme úspěšně vyhodili pojistky. Tak to byl zkoušeč pojistek JVC. Necháme si ho do samostatného videa. Co tady je, tady toto. Bezdrátový sluchátka, taky historický kousek. Jak to hraje, má cenu to opravovat, jestli to má chciplý akumulátory. Takže je akumulátor tady v tom a i tady v tom ne. A funguje to na principu, ne na principu Bluetooth, ale na principu toho, že tady připojím ten přístroj a ta dokovací stanice mi to bude vysílat do těch sluchátek. No. Jak se to napájí? Mínus na kolíku. A napití 12,5 V. Jsou tam dva články 1,2 V. No. Trojáčka. To by se aj dalo vyměnit. Kde mám ten? Připojíme zdroj. Plus na minus, minus na plus. Tak. Jestli to bude nabíjet. Za půl voltu máme. Odebírá to 40 mA. Ledky nesvítilo. Tady se to připojuje, ty sluchátka. Hodím tam sluchátka a nic se neděje. Tlačítko power. Zase se nic neděje. Ale pořád to odebírá 40 mA. Zajímavý. Ale problikne to, když to zapnu ten zdroj. Tak jsem polaritu neprohodil asi. Dobrý, no. Kde mám ten šroubovák? Tady jsem ho strčil. Konečně, ježíš, to jsou designy toto.
kde jsou ty baterky? Tak oni jsou v těch sluchátkách, jo. A toto se napájí... Toto se napájí Immerwähre zdrojem externím. No putěž. Je to taková klasická elektronika. Jsou tam i SMDčka, ale je to taková klasika. Takže my musíme rozebrat i ty sluchátka, jo. A tady nejsou ani šroubky. Nebo jsou? Tady je nabíjecí ten konektor. Jo, tady jsou baterky. Úplně normální. No. Záruka do roku kolik? 1984. Nevidím tam nikde nic napsaného. To je jedno. Tak očistíme zoxidovaný kontakt. Vložíme baterku se správnou polaritou. Tady taky. Nechal jste tam vytýct z baterky, pane, nevadí vám to? To je vidět, že, že nepoužívala. Udělala to něco. Tady to svítí trošku. Když se dám na... Kurva. Teď jsem si je dám na uši. Teď tady musíme připojit něco k tomuhle ještě. Jako zdroj zvuku použijeme tady toto. Připojíme do vstupu. Zapneme zdroj. Nic neslyším. Ale svítí to. Jak je to s těma kanálama tady? On se přepínají kanály, jak... Nevím na čem. A to se vyhledává tady tím, jo? Ten kmitočet. Hlasitost. A když jsem přidal hlasitost, tak to šumí, ale není tam žádný zvuk. Zmáčko jsem skenování. Nic to nedělá. Přepnu kanál. Zase zmáčknu skenování. Zase to nic nedělá. Jo, jsem to tam neměl zastrčený pořádně. Tak znovu. Ale pořád to šumí jenom.
Pořád to jenom šumí a nic jiného. To nevypadá moc uspokojivě. Je u toho ledka, ale nesvítí. Šumí to, šumí to a nic nehraje to. Možná vím, co tomu je. Má to vyschlý kondenzátory. A že by to kvůli tomu vůbec nehrálo. Tady je druhej. Takový. Já zkusím vyměnit kondenzátory. Tady taky. Podíváme se, co je tady. Při nejhorším z toho můžu udělat obyčejný sluchátka se šňůrem. Tady budou taky vyschlý kondenzátor. Padlý dráty nevidím žádný nebo něco. To z roku 2003, to znamená 21 let starý bezdrátový sluchátka. To je jak v muzeu tady už skoro. Tady je taky pěkná plechovka. Jenomže tam jsou taky ty blbý miniaturní kondenzátory. Jo, má to tři kanály, je to vidět podle těch krystalů. Proč to má tři kanály? Jakože si k tomu připojím troje sluchátka, jo? Nebo jak to mám chápat? Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Svoje stanoviska. S těma miniaturníma kondíkama jsou problémy často. Kde to bylo? Tady. Hned dobrý. Tenhle už je zazený tam. Hej, povyměňuju a zkusím to. Takže, vyměnil jsem tady ty čtyři kondíky. Dám tam tady ty dva akumulátory, co tam patřijou. A zkusíme to. Já bych je rád vyzkoušel, jenom jsem nepochopil účel tady těch kontaktů, tady ten je druhý kontakt, nebo třetí kontakt, a nevím, k čemu tam je. Jestli to má být propojený tady, když tam není akumulátor. Se to tam normálně takhle divný. To je to bohne, skřivý. Takový celý pozorovodný. Druhý. Ale jestli tam mají být bez izolace ty články. Těžko říct. Svítí to. Vypínač funguje. Autoscan. Pořád to nic nedělá. A my si to má svítit, že je to propojený nebo co? Dám si to na tykev, ať slyším taky něco.
Teď to nešumí. Tady je to připojený. Zapnutý. Kontrolka nesvítí. Odebírá to 40 mA a nesvítí to. Tady už to nejde vůbec. Tady už to ani nešumí. No, nádhera. Už tam ani nesvítí ta ledka. Problika to, ale... Furt tam leze ten konektor. Ježiši Kriste. Nic není slyšet. Takže já jsem to vlastně skurvil ještě víc, než to bylo. Už to ani nešumí. Zapnutý? Jo, to bylo vyplý. Už to hraje. Už to hraje. Ale potichu, a šumí to. V pomlkách se to vypne a když to hraje, tak to šumí jak hovado. Možná slabý signál, nevím. Teď je to potichu. Tady to hraje. Když přepnu kanály, tak zkusím ten scan zmáčknout. Jo, našlo se to. Můžu si přepínat kanály, to je hezky. Funguje to. Aha, ona se ta kontrolka rožne automaticky při zapnutí toho zdroje. Hmm. Je to pěkně, jako zvuk to má pěkný. Sluchátka pěkně sedí na uších. A při silnějším zdroji to ani nešumí. Takže dobrá věc. A když se to nepřenáší skrz Bluetooth, tak je to použitelný třeba i s kazeťákem, takže pro mě je to použitelná věc, takovýhle sluchátka. Tak to ti děkuju za to, za všechno. Vždycky se rád povrtám ve všem, i když to není žádná technologická špička nebo něco, tak vždycky se v tom rád povrtám. A to JVC, to si zrenovuju, to je dobrý, to se mi líbí. To je pěkný a bude to pěkný. A už vím, co se tomu stalo, když to vyhodilo pojistky. Já jsem si totiž neskontroloval. Neskontroloval jsem si, jak je tam nastavený napětí a bylo tam nastavených 110 V. No, mě nenapadlo, že když to má týpek, tyjo, celý život to tady má a používá to, takže to má nastavený na 110 V. No, bohužel, no. Většinou si to kontroluju, teď jsem to netoval. Teď kvůli natáčení jsem si na to nespomněl. Takže čau příště.